Vážení přátelé, já jsem velice ráda, že tady mohu být dneska také s vámi. Odložím si svoje oblíbené fullerenové brýle a podíváme se na to, co už tady předeslali moji kolegové, na ArtMix Pro. Vysokorychlostní, víceúčelový mixer s automatickou funkcí vaření. Je to přístroj, který si zaslouží stát na lince v každé kuchyni. V každé kuchynce, v malých i větších firmách. Je to obrovský pomocník inovace a pokračování našeho současného ArtMixu. Co všechno ArtMix Pro umí? Mixuje nápoje za studena. V této nádobě, kterou zde máme nasazenou, a vy tady za chvilku uvidíte modře svítící displej. Můžete si připravit smutíčka, různé koktejly, ořechová mléka, obilná mléka, zkrátka po čem srdce touží. Potom je tu ArtMix Pro s nasazenou nádobou s červeným displejem. To je nádoba pro přípravu za tepla. A v této nádobě připravíte například polévky, omáčky, ale i jiné laskominy, které často děláváte u sebe doma. Ať už to jsou různé pomazánky, litá těsta, nebo to mohou být například dezerty, dětská jídla, zdravé kaše a jiné. Všechno je tady přesně přehledně uspořádáno na našich displejích. A zde malá ochutnávka. Koukejte se prosím se mnou. Tady vidíme džus, který je připraven z jablka a pomeranče. Oblíbené špenátové smoothie s banánem. Zde máme mangové smoothie s jogurtem. Pak je tu kukuřičná polévka, krémová, velmi dobrá. A špenátová polévka z čerstvých listů s mladou jarní cibulkou a sýrem. Kdo by nemiloval svíčkovou? Co Čech, to muzikant, a co Moravan a Čech, to milovník svíčkové, alespoň předpokládám. Takže tady máme obrázek svíčkové omáčky, stejně tak dobrá je polská omáčka nebo jiné krémové omáčky ze zeleniny. Toto už je dětské jídlo, připravené z brokolice s vařenými bramborami a snídaňová miska, připravená z rýže, případně z vloček a čerstvých a sušených plodů. Dezerty ke kávičce odpolední, zvláště k naší kávičce ze preso, se velice hodí, a toto je ovocný chlebíček s čokoládou. Zkrátka, ArtMix Pro má nepřeberné možnosti a já bych vám teď ráda ukázala, z čeho se skládá. Zde máme hlavní tělo. V tomto hlavním těle je zabudován výkonný motor. A do těla zasazujeme nádoby. Ty nádoby jsou dvě, tak to jednoduše se zvedají nahoru a zasazují. Nádoba zasazená způsobí, že si displej sám rozklíčuje, o jakou nádobu se jedná, pozná ji a nabídne vám funkce. Tady vidíme smoothie nádobu, čili že nádobu k přípravě za studena. Zde, já to rozsvítím, abychom dobře viděli, je identifikovaná nádoba k přípravě za tepla, čili že je nádoba na polévky, omáčky. Každá nádoba má svoje víko. To víko se otevírá tak, že jednoduše posunete ke straně a poté palcem zvednete nahoru. Dělá se to i na této nádobě stejně, jenom do druhé strany, vidíte, a zase zvedám nahoru. Já nebudu dokončovat teď tento pohyb, ale v této nádobě ve víku je ještě očroubovávací záklopka, takové víčko, které jednoduše zase zašroubujete zpátky, ale ve chvíli, kdy je očroubováno, můžete dovnitř vkládat cokoliv, co jste zapomněli dát do receptu, nebo čím ho ještě chcete ozvláštnit, nebo co si zaslouží být přidáno o něco později. Co ještě máme obsaženo v celkovém balení ArtMixu Pro? Je to čistící kartáček a odměrka, podle které potom se snadno orientujete třeba při přípravě těch litých těst. A v neposlední řadě je tu návod. Tento návod obsahuje na straně 175 českou verzi, čili že si přečtete, jak na ArtMix Pro a jak s ním co nejjednodušeji pracovat. My si teď na úvod ale ukážeme i něco praktického. A to
se smoothie nádobou. Ukážeme si okurkové smoothie s hruškou, se zázvorem a s citrónem. Tak jdeme na to a za chvilku uvidíte, jak snadné to je. V nádobě na smoothie si připravíme smoothie z hrušky, okurky, citrónu a zázvoru. Stačí přidat zhruba 300 ml vody. Pokud si dobře uzavřít, byste si určitě sami všimli, že když poklice nebyla uzavřena, že nám nesvítil displej. Teď displej svítí a já funkcí 1, 2 zajedu na druhý program. To je příprava džusu z ovoce a zeleniny. A pak už jenom zmáčknu tlačítko start. To, co slyšíte, je funkce vakuování. Čili, že v nádobě byl vzduch, který se teď odvakuovává, a ten nápoj se nám připraví bez vzduchu, čili při zachování veškerých nutričních hodnot. Vakuování trvá tak zhruba minutku a poté až do uplynutí úplného času se bude připravovat náš okurkový nápoj. Okurkové smoothie je hotové. Než zvedneme nádobu, odstraníme z nádoby vakuum. Jednoduchým stisknutím tohoto knoflíku. Slyšeli jste takové lehké odfouknutí, čili že teď už bude možno otevřít poklici. Nádobu zvedneme, palcem otevřeme a sundáme odklopením nahoru. Tak. A naléváme. Co mě na Artmixu Pro opravdu baví je, že nápoje z něho mají velmi jemnou texturu. Jsou nádherně smetanově, sametově rozmíchané a výborně chutnají. Čili prvním nápojem na zdraví, přátelé. Výborné. Vážení přátelé, než si ukážeme druhý nápoj, kterým bude borůvkový koktejl s jogurtem, tak si vysvětlíme ikonky na naší smoothie nádobě. Když nádoba nesvítí, když je displej zhasnutý, stačí zmáčknout start, stop. A potom už mačkám pouze tlačítko funkce. První ikonka je ikonka odvakuování. To znamená, že kdykoliv si mohu z nádoby vysát vzduch a mohu v nádobě uchovávat zbylý nápoj v ledničce. Když zmáčknu funkci podruhé, dostanu se na zeleninové a ovocné šťávy. Dále potom třetí ikonkou jsou koktejly z čerstvého ovoce. Čtvrtá ikonka jsou koktejly ze zmraženého ovoce. Pátá ikonka je drcení ledu. Šestá šťáva z grepů nebo z hrozna nebo z jiného exotického ovoce. Předposlední ikonka je potom ořechové mléko, které snadno připravíte tím, že ořechy namočíte a potom je rozmixujete po noci takto strávené v nálevu s purifikovanou vodou v nádobě. Ořechové mléko je v obchodech zbytečně drahé a my si ho doma připravíme velice snadno a ze surovin, které známe. No a kdo by neměl rád, když se nádoba umije sama, že? Takže poslední ikonka a jsme na čištění nádoby zevnitř, kdy se nádoba myje po dobu 1,5 minuty zcela sama. Takže to byly ikonky a teď si připravíme jednoduchým odstraněním bíka to slíbené borůvkové štěstí, čili že borůvkový koktejl. Dali jsme si do nádoby 2 balení borůvek, přidám trochu vody a přidám kvalitní jogurt. Protože v dnešní době je potřeba dbát na to, abychom měli pevnou imunitu, imunitě prospívají semínka. Část semínek tedy vsypu do nádoby. Nádobu zavřu. Zase hledím, aby byla
dobře uzavřena na všech stranách, displej se rozsvítí a bude to koktejl z čerstvého ovoce, čili ikona číslo 3. Zase slyšíme vakuování. Poté, co uběhne zhruba minuta, se přístroj pustí do práce a připraví nám báječný koktejl. A ten vypijí oba Petrové. A to je signál, že je dokončeno. Čili budeme si užívat náš koktejl. Koktejl, který připravili výkonné japonské nože se 6 čepelemi. Odvakujeme, sundáme víko a naléváme. Tak co, bylo to snadné? Líbila se vám příprava koktejlu z borůvek? Krásně si ho můžete připravit i z jiného zahradního nebo lesního ovoce. Třeba z malin, z ostružin, z jahod, zkrátka ze všeho, co najdete u vás doma na zahrádce. A překvapit tak své blízké a milé, protože ArtMix Pro vám pomáhá. Kolegyně a kolegové, jak vidíte, už zde máme druhou nádobu. Tato druhá nádoba je určena k tepelnému zpracování. My si nejprve vysvětlíme, co všechno vidíme na displeji. Je zde několik programů. První program je polévka, druhý omáčka nebo krémová polévka. Třetím programem je potom kaše nebo pyré. Další program je marmeláda, nebo se také v návodu dočtete kompot, ale potažmo je to takový ten kompot v, řekněme, v želé, to znamená něco, co se třeba dává na omáčky, spíše konzistence marmelád. Pak tu máme obilné mléko, celozrnné kaše, takovou celozrnnou kaší oblíbenou je třeba čínská kaše 8 pokladů, na kterou je tento program vysloveně určen. V závěru je potom dětský pokrm a úplně nakonec opět samomytí nádoby zevnitř. Toto jsou programy, které můžeme využívat a my si nyní odstraníme víko, zase ho jednoduše palcem sundáme a uděláme si dýňovou polévku. Dýňový krém si připravíme z dýně, cibulky, dále tu máme česnek, sůl, pepř, trochu chili a olivový olej kvalitní. Ten budeme přidávat až na závěr a využijeme k tomu právě krásné funkce očroubování víčka. Všechny suroviny už jsem si připravila do této nádoby. Z vaxy je přesypu a zalejeme si polévku patřičným množstvím tekutiny. Jaké je maximální plnění, se dočtete v návodu, ale krásně vás povedou i rysky na nádoby, kde třeba pro sůp, pro polévku bychom mohli jít až sem, my budeme vařit o něco méně tekutiny. Zaděláme víčko, nyní nebude se nic vakuovat, protože se jedná o tepelné zpracování. Zmačkneme tu polévku, zmačkneme funkci a už vaříme. Hned od počátku nádoba hodně míchá a začíná vařit. Za chviličku bude polévka teplá, nebudeme potřebovat často ani plných 18 minut. Zase s polévkami z ArtMixu Pro mám dobrou zkušenost, jsou hladké, jsou krémové a velice, velice příjemné. Můžete si udělat například brokolicovou polévku, pórkovou, řekněme bramborové pyré či něco podobného. Tak, polévka se nám vaří a já bych vám nyní ještě vysvětlila funkci manuálního sekání a funkci zdravého vaření. Obě nádoby mají manuální sekání, které můžete použít na začátku anebo po skončení automatického programu. Manuální sekání naznačuje program sekacích nožů. Tento program stisknu. Objeví se mi přednastavená pětka. My můžeme jít tlačítkem minus až k jedničce,
Tímto programem bychom sekali velmi jemné, měkké věci. A nebo pak mohu jít plusem přes osmičku, devítku až k high, k vysoké rychlosti. A tímto programem bychom sekali velmi tvrdé věci, jako je například tvrdá kořenová zelenina, boby a podobně. Kdykoliv můžeme tento program sekání použít ještě k prokrémování připravené polévky nebo omáčky, protože jsou lidé, kteří prokrémování mají velmi rádi. Já jsem si nastavila rychlost 7, zmáčknu start-stop a uvidíte, co se bude dít. Program sekání při manuální funkci trvá přesně 2 minuty. Vy ho ale můžete kdykoliv ukončit, pokud máte pocit, že vám konzistence již stačí. My jsme byli zvyklí na začátku vaření polévek zeleninových omáček si ještě vše posekat, proto abychom měli menší kousky. I tehdy můžete použít program sekání a pak až spustit automatickou funkci. Přídavnou funkcí, kterou bych vám ještě ráda ukázala, je takzvané zdravé vaření. Co tady vidíte na displeji? Není tam náhodou 99,60? To znamená 100 minut. Můžete si nastavit až 100 minutové vaření, anebo klikem na minus snižovat na 80, 60, 40 a 20 minut. Stejně tak plusem půjdeme v opačném směru. A pak už jen stačí stisknout start, stop a přístroj bude za vás vařit patřičnou dobu. Čas se bude odečítat. Teď už ale jsme hotovi. Já vše vypnu a budeme servírovat. No, ta je krásná. A když už dýňová polévka, tak se semínky. Přátelé, nechte si chutnat, ať vám naše dýňová, anebo naše brokolicová z Art Mixu Pro opravdu chutná a jste s nimi spokojeni. A že je možné připravit i něco jiného než polévky, o tom máte důkaz tady. Tady máme rýži s kuřecími paličkami, ke kterým jsme si připravili v Art Mixu Pro lahodnou rajskou omáčku z čerstvých rajčat a kořenové zeleniny. Nechte si chutnat, přátelé. Ukázali jsme si ovocné smoothie, borůvkový koktejl, spoustu dalších nápojů lze připravit v Art Mixu snadno a jednoduše. Uvařili jsme si výbornou dýňovou polévku a ukázali jsme si také typy ostatních jídel, která můžeme s tímto krásným přístrojem připravit. Připomenuli a vysvětlili jsme si všechny automatické funkce, jak na studené nádobě, která svítí modře, tak na nádobě k tepelné přípravě, jejíž displej svítí červeně, pokud je zasazena do hlavního těla přístroje. Dále jsme si vysvětlili manuální sekání od jedničky až po rychlost 10, čili rychlost high, a na nádobě k tepelné přípravě, respektive tepelném displeji, jsme si vysvětlili, přátelé, já to znovu zapnu, jsme si vysvětlili, jakým způsobem můžeme nastavit čas vaření. To, že se displej vypíná, je naprosto v pořádku. Pokud totiž nejste činni s tím přístrojem, tak po 60 vteřinách se uspí. Tím šetří energii a šetří i sám sebe. Má několik pojistek, přesvědčili jste se, že pokud není nádoba dobře uzavřena víkem, nespustí se, protože ani displej není možné obsluhovat. Zkrátka, je to chytrý přístroj, vybavený unikátními noži, které báječně sekají. No ale je potřeba také říci, kdo by si tento přístroj mohl pořídit, komu by posloužil doma. Já myslím, že by to měli být ti, kteří rádi jedí a rádi pijí zdravě.
Pak by to v každém případě měly být maminky s malými dětmi, protože příprava dětských jídel, hladěnkých s nádhernou texturou, je v Artmixu Pro možná bez sebemenších problémů a s velkou radostí. Rozhodně patří do kuchyně těch, kteří neumí vařit, protože stačí zandat suroviny, spustit patřičný program a přístroj vaří sám. Rozhodně by ho doma měli mít ti, kteří umí vařit a vaří rádi, protože jim ještě více pomůže a posune jejich hranice. V každém případě by to měli mít doma i zaměstnaní lidé, protože vám zkrátka ulehčí práci a uspoří čas. Hodí se ale i do firem, do kuchyňského koutku. Hodí se pro vás, pro mě, zkrátka pro každého. To je Artmix Pro a my jeho příchod náležitě oslavíme. My si uděláme výborné daiquiri. Do nádoby vložíme několik kostiček ledu, malinko cukru, nemusí být, záleží na vás, rozhodně jahody, čerstvě očištěné, omyté, šťávu z půlky citrónu. No a pak na správné daiquiri bílý rum, anebo jako v našem případě limetovou vodku. To už bude záležet na vás. Nádobu přiklopíme, uzavřeme a budeme sekat. Vybereme si funkci drcení ledu. Stiskneme. A to je signál, který už známe. Odvakujeme, otevřeme a můžeme si připít na zdar tohoto revolučního přístroje do naší kuchyně.